Tak, první informace takzvanému studiu, takzvané maturitě bez studia. První informace v takzvané maturitě bez studia. Jste na webu školy, tady si kliknete na liceum a vidíte, že tady je poslední položka maturita bez studia. Rozkliknete a máte tady spoustu informací. Tady vidíte takové schéma, jak probíhá jednotlivé kroky té přípravy. Tady máte rozklikávací nabídku, kde se vysvětluje, co je to maturita. Klik, klik, v jakém oboru, klik, klik. A zase vidíte, co tam je, proč finanční dar. Ale hlavně tady zkoušky k maturitě bez studia. Když na to kliknete, tak tady přehledně vidíte, jaké zkoušky byste museli splnit, pokud byste neměli vůbec nějaké studium na jiné střední škole nebo na učňáku a podobně. Vidíte, že většinou jsou to DT, didaktické testy nebo písemné práce nebo seminární práce, které si můžete dělat v klidu domova. Takže toto byste museli mít splněné, než vás přihlásíme k maturitě bez maturitě. Podívejte se. Pro vážné zájemce, když si tady rozkliknete, dostanete se do takzvané online přihlášky, kterou nám vyplníte a na základě toho my se vám ozveme, když zaplatíte ten finanční dar. A dále s váma budeme jednat. A teď vám ukážu další takovou věc, která je pro vás důležitá. Když se takto stanete tím uchazečem o maturitu v naší škole, my máme ještě takovou vnitřní sociální síť, které říkáme e-žákovka. Já se do ní hned přesunu. Takže tady jsem v e-žákovce, kde vám dáváme na takzvanou nástěnku nejrůznější informace. Pak tady máte, budete mít tady pod tou nabídkou známky BS. Když si to rozkliknete, tak se tam objeví vaše jméno. Vy uvidíte jenom svoje jméno, jo? A já, když si to rozkliknu, tak to máme udělané tady, že tady vidíte, kolik ten uchazeč má splněno nebo nesplněno. Takže tak, když jsem vám vybral jednoho, který má nesplněno, až se tam začne objevovat, že to má splněno, tak to bude vypadat možná trošku jinak. Zkusím vám to zase ukázat. Tady máme někoho, kdo má zkoušky z 84%, vidíte? A tady my přehledně vidíme, co jí té uchazečce ještě zbývá. A tak by to mohlo být i s vámi. Takže pokud máte skutečně zájem, tak nám pošle tuto online přihlášku a dále s váma budeme jednat. To jsou první informace k té naší maturitě bez studia.